Moc díky za, za pozvání a za tu možnost tady říci pár slov k programům Ministerstva životního prostředí, které tedy de jure spravuje technologická agentura, ale de facto do těchto programů, což je prostředí pro život, vdechuje náplň a priority Ministerstva životního prostředí. Já na ministerstvu, kromě výzkumu, kde ten náš mikroteam se snaží právě dobře nastavit priority a, a, a kritéria pro výzkumné programy, tak mám ještě na starosti právě dotační politiku ministerstva, různé programy přes Evropské fondy, po třeba státní fond životního prostředí. Ale samozřejmě tohle je velmi důležitá část naší sekce a je. Velmi důležité se o tom bavit a díky moc ceny za to, že tady vlastně jsme a že se uspořádala jakož každý rok tato konference. Já jsem si připravil pár obrázků, proč vlastně jsme připravili program prostředí pro život. Ta jednička vlastně teď končí, dobíhá, nebo už vlastně ty projekty dobíhají a startuje vlastně druhá, druhý, druhé kolo prostředí pro život, o tom se dneska bych rád zmínil, ale nejprve vlastně i pár slov k tomu, proč vlastně vůbec tento program vznikl, pro koho to děláme, což samozřejmě je velmi důležité si takhle vlastně zdůvodnit. Ten program Prostředí pro život je samozřejmě aplikovaný výzkum, je to účelová podpora, je to pod technologickou agenturou, program musí být vždy zastřešen takovým tím jako dokumentem, který schvaluje vláda po doporučení Rady pro, pro výzkum, vývoj a inovace. My jsme k tomu ještě museli samozřejmě mít svoji koncepci, protože bez koncepce zase by ten program bylo složité schválit, takže koncepce výzkumu v rámci životního prostředí. No a ten program pak jako takový samozřejmě má své dopady jak pro životní prostředí jako takové, to znamená, my jsme podporovali projekty, které mají buď to přímý dopad, to znamená technologie, které se přímo uplatní vlastně v praxi. Mimochodem, já mám takový výzkumný dvojboj, včera byl Den Toucher, večer vlastně bylo vyhlašování cen za výzkum a nejlepší cenu nebo tu hlavní cenu získalo vlastně konzorcium v subjektu, kde byla teda i Masarykova univerzita, ale byl tam VUV a to za projekt na hubení mikropolutantů na na odpadních vod, případně na dalších zařízeních, to znamená hormony, mikropolutanty. A tento projekt získal hlavní cenu a byl podpořen z, byl podpořen z programu Prostředí pro život. A to je právě ta přímá technologie, která pomáhá řešit dopady do životního prostředí. Takže jsme za to byli velmi rádi. Jednak teda rezortní organizace ministerstva, ověnčená medailí, a ještě k tomu projekt teda z programu prostředí pro život. Pro úřady a úředníky, vidíte tam příklady, vlastně v čem hlavně ten podprogram jedna, v čem to pomáhá nám jako ministerstvu. To znamená, jsou tam výstupy z těch programů, které nutně potřebujeme pro to, abychom nemířili na slepu, abychom mířili přesně a dobře, ať už v politikách, v koncepcích, ve strategiích, aby jsme vlastně věděli dobře, jak uchopit to dané téma. No a ten výzkum je k tomu strašně důležitý. Proto vždycky já jsem velmi nervózní, když se objevují hlasy, že vlastně proč to je, k čemu to je, proč máme třeba jako rezor výzkumné organizace, jestli by třeba se to nemohlo zrušit a ušetřit nějaké peníze. No ale pak trpí ten stát, trpí tím, že nemá dobré data, nemá dobrou databázy, nemá poznatky, které mu právě pomáhají ve své činnosti. Takže pro úřady, pro úředníky pro konkurenceschopnost, no samozřejmě, že dneska ten svět je velmi dynamický, je potřeba neustále vlastně se inovovat, zlepšovat své přístupy a je jasné, že i tento program, který třeba v té dvojce měl právě podporu konkrétních aplikací technologií, tak může pomoci i v této oblasti. Pro výzkumníky a internacionalizaci my jsme postupně do programu Prostředí pro život zaváděli právě i takzvané ty kofandové podprogramy, to znamená biodiverza a další, které přes i podporu tačru vlastně nasály do té evropské soutěže zajímavé projekty a zajímavé subjekty, které nakonec byly velmi úspěšné a chtěli bychom v tom samozřejmě pokračovat dále, byť teda tady už to nebude prostředí pro život, ale spíše se budeme orientovat na sigmu, kde ta, ta šuplíček nebo ta kolonka je, je připravená akorát, aby v ní bylo dost peněz, ale to samozřejmě řešíme, řešíme s touchrem. Pro spolupráci to se týkalo hlavně té třetí části programu Prostředí pro život, kde se nám povedlo prosadit vlastně vznik takových sedmi velkých center, kde mezi sebou celkem unikátně spolupracovali různé subjekty, jak teda naše výzkumné rezortní organizace, tak i ty vnější subjekty. No a jedním z těch center, samozřejmě Cevoch, o kterým jste tady měli možnost se bavit včera, ale pro nás to byly opravdu takové jako klíčové haby pro ministerstvo, protože jsme z nich vlastně dostávali velmi zajímavé výstupy a zároveň ale to nebylo jenom pro ministerstvo, bylo to i do té aplikační praxe jako takové a právě ta kooperace, protože se zdá, že se ta, ty hranice mezi těmi výzkumnými prioritami stírají, stírají se hranice i mezi, mezi těmi subjekty, které poskytují výzkum a právě ten holistický přístup přes ta jednotlivá centra je velmi, velmi důležitý. Takže to je program 3. No, a pro osvětu samozřejmě snažíme se i ty výsledky šířit, dělat tomu určité prezentace. Byť samozřejmě ne vždy je to úplně jednoduché, protože jsou tady jiné výzkumné priority. Snažíme se životní prostředí prosazovat i do těch národních priorit orientovaného výzkumu a dalších oblastí. A i díky za to. Tu konferenci, protože se ty výstupy můžou posloužit tomu, abychom obhajovali důležité peníze pro to, aby výzkum v oblasti životního prostředí mohl úspěšně probíhat. Tady v číslech ten první program, což už jsem začal v tom zdůvodnění, ale vidíte vlastně, že celkem se nám povedlo podpořit 200 až 250 projektů. Ta úspěšnost 18 Nakonec jsme to trochu zachránili tím, že se nám povedlo získat prostředky z Národního plánu obnovy. Vlastně ty poslední soutěže byly dotované z Národního plánu obnovy, což se nám trošku zvedla ta úspěšnost, protože do té doby to bylo skoro pod 10%, 10%, ale díky těm posledním výzvám, které byly finančně zajímavé, tak jsme se dostali na 18%, což je stále málo, ale, ale, ale trošku se nám to povedlo v závěru zvednout tři podprogramy, sedm veřejných soutěží, nakonec jsme teda dostali 3,6 miliardy korun ze státního rozpočtu, přestože program tedy byl na 3,8 miliardy, ale to tak bývá. Ten program, který schválí vláda, tak ještě neznamená vlastně, že se do puntíku povede ty prostředky získat, byť je to slušný základ pro to, aby se to nakonec povedlo obhájit. No, takže tady je určitá bilance toho prvního programu. S Tačerem byla spolupráce velmi dobrá. Celý ten systém vlastně fungoval, bych řekl, transparentně a, a, úspěšně. A i ty projekty, které se podpořily, tak vystavčerejší soutěž, tak mají, mají svůj pozitivní dopad. Tak teď k tomu programu druhému. Tady jsme navrhli celkem odvážně podporu ze státního rozpočtu přes 11 miliard korun. Je to teda do roku 2033, čili je to delší program. Ten program byl schválen, což je důležité, čili je to nějaký základ vlastně pro to, abychom mohli teda čerpat peníze v jednotlivých letech. Už se nám dokonce povedlo vyhlásit první veřejnou soutěž, která bude mít vlastně svojí takový vyvrcholení hodnotící příští týden, kdy máme vlastně uh, výběrovou komisi v rámci Tačru, kde budou uh, se potvrzovat výběry těch jednotlivých projektů. No, vidíte, že vlastně zase je tam převys a vychází to zhruba na těch 20%, jestli dobře počítám, to znamená 2,2 miliardy přišly projekty a zhruba 450 milionů teda je k dispozici uh, alokace, No a trochu se tam změnil systém, kde se snažíme v jednotlivých těch výzkumných cílech, prioritách vlastně vybrat ty nejlepší projekty, protože se nám stávalo v těch předkozích soutěžích, že se nám třeba v rámci těch, my jsme vybrali tak tradičně zhruba 25-30 projektů a měli jsme tam třeba 6 projektů zaměřených vlastně na nějaké jako jedno téma, Kdy by se spíš hodilo, aby tam byly třeba dva ty projekty, a ne šest, když to řeknu úplně upřímně. Takže se snažíme vlastně jako reprezentativně vybrat toho vítěza za ty jednotlivé výzkumné cíle. No a to teda se bude rozhodovat příští týden. Jinak ty soutěže, určitě každý rok bude jedna, jedna soutěž. Teď to nevím úplně, jestli to bude každý rok jako ten program jedna, což je výzkum zaměřený teda jako spíš, řekněme, pro ty potřeby státní zprávy a nebo ta dvojka, což zase vlastně technologie. To se když tak můžeme pak ještě doptat pana Guta, tak vidím kolegy, právě jsem viděl i kolegyně, tak tuhle úplně detail nevím, ale každopádně každý rok vlastně budou určitě soutěže, které budou hodnocený na tačru. Tady ještě vlastně jenom z rekapitulace těch jednotlivých center z té jedničky. Já se to říkám, protože vlastně hned navážu, jak to hodláme udělat do budoucna v tom druhém programu. Sedm center s tím, že opravdu ty výstupy z jednotlivých center jsou zcela zásadní pro nás. Uh, vy jste tady probírali Cevoch, já třeba zmíním SEPI, to je ten poslední, uh, na kterém vlastně dneska stojí uh, klíčové strategické dokumenty státu pro plnění klimaticko-energetických cílů. Uh, vlastně se tam vtáhly dopady fit for 55. to znamená ta evropská legislativa, uh, co se týká dekarbonizace a klimatických cílů. Tak to modelování, to znamená dopad vlastně na různé oblasti našeho života, tak vlastně provedl program nebo projekt SEPIA. A na té SEPI se vlastně obhajovaly i některé důležité indikátory. Já si pamatuju, když se vlastně tenkrát, že to byla tripartita, tak byl tam pan premiér a e, řešilo se vlastně, jestli, e, jestli vlastně jako, e, co to přinese Green Deal a celá tato, celá tato legislativa. No a ta sépia pomohla tehdy vlastně přesvědčit, e, že tam nebude nějaká jako ekonomická ztráta, že tam nebude propad HDP, vlastně, že to vlastně má celý smysl, pokud to budeme dělat opravdu poctivě a dobře. A tenkrát to přesvědčilo vlastně v to, že určitý určitá balíček té legislativy vlastně Česká republika podpořila v té době. Takže opravdu díky třeba tomuto projektu jsme se v tom posunuli. Bohužel teď ta situace se je trošku jiná. Ta, ta, ta nálada trošičku opadla z hlediska, z hlediska nějakých ambicí, ale každopádně v té době to, to pomohlo. Perun, program který je zaměřen zase na predikci dopadů, k dopadu klimatických změn v České republice. Vlastně je to trošku propojený s tím centrem voda. Jaká bude vodnost našich toků za 50 let, jaké, jak bude, jak, jaká, jaký budou průtoky vlastně v našich řekách. Dneska se rozhoduje o tom, že se postaví, postaví nějaké nové bloky na Dukovaných, ale vlastně Musí se to prověřit z hlediska toho, bude tam voda, bude voda na chlazení vůbec, nebude tam vlastně vyschlá ta voda. A to všechno řeší třeba tenhle ten leten tenhle program, dopady na zemědělství, dopady na další oblasti našeho života. Takže jsou to velmi důležitá konzorcia, my jsme za to rádi, je to dlouhodobý výzkum, to znamená, není tam ten tlak na okamžitý výsledek. Je to tak, že ti věci potřebují trošku delší čas na svoje bádání, ale do toho vlastně jsou tam dílčí aktivity, které si tak v průběhu těch projektů vycucne stát a nějak s nima vlastně pracuje, aby, aby, dobře konal v oblasti, v oblasti svých priorit. Ta trojka jedničky, třetí program, tady vidíte vlastně výhody, které jsme tam identifikovali, jsou soustředění výzkumných kapacit, spolupráce mezi řešiteli, prostor pro spolupráci mezi státní zprávou a výzkumníky, což odpovídá vlastně i prioritám Evropské komise a určité, řekněme, i rozkročení v, tom, v té oblasti toho výzkumu. Čili za nás jako velmi úspěšný projekt, dobrá praxe a rádi bychom v tom pokračovali. No a Tady vlastně je určitý výhled, jak to chceme dělat s touto oblastí do budoucna, protože ta konzorcia teda končí vlastně v roce 26 a původní a tady se nabízí samozřejmě se bavit o tom jak dál. Důležité je, že příští rok by se to téma mělo otevřít, to znamená ministerstvo by mělo moderovat vlastně, nebo pomoci trošku moderovat tu debatu nad tím, jak ta centra vlastně mají vznikat, jaké jsou priority a ti řešitelé by se pomalu měli začít vlastně síťovat a postupovat vlastně v tom dále. Není uh, úplně samozřejmé, že ta centra budou tak, jak jsou, pokračovat dále. Uh, něco se vyskoumalo, jsou tady nové priority, je tady i vlastně o něco více peněz, uh, trošku uh, upravená pravidla. Takže, uh, a je to soutěž hlavně. Jo, je to soutěž, uh, která samozřejmě musí proběhnout transparentně. Ale je potřeba se na tu soutěž připravit a, a začít, začít komunikovat i za nás, teda, jak, jak by ta centra mohla, mohla vypadat. Čili tohle je důležitá informace, že vlastně začínáme už pomalu tvořit ta centra, nebo pomůžeme trošku tou debatou, a příští rok, někdy ke konci roku, by se mohla vyhlásit výzva. Tak, tolik za mě, já myslím, že jsem to zvládnul dobře, i časově teda. Úplně vzorně. <laughs> Díky. Díky moc za pozornost. Jsem tady ještě zhruba hodinu, takže pokud by byly nějaké dotazy, tak samozřejmě rád, rád zodpovím, pokud budu vidět. A hlavně tady mám své kolegy, pana Guta, paní Hajdovou, paní Petrovou. Díky moc, že jste, že jste přišli a když tak kolegové a kolegyněmi, kolega a kolegové mi pomůžou. Díky. Díky za pozornost.